Takže čau, taky hraní s vámi jsem já, Romín, a co my pak tady vidíme před sebou? Máme tady před sebou tři obrovské planety s divnýma postavičkama. A já opravdu potřebuji vědět přímo teď a přímo do komentářů, jakou planetu budeme vybírat jako první a jakou z těchto planet byste chtěli vidět víc, jestli tady tu sexy, krásnou Sony Houčinku, Bůh ví, co ona tam bude dělat, jo? Nebo tady to zlatýho ohnivýho Sonika, anebo třeba tady tu studenou diamantovou profikovskou ice cream kouli. Napište určitě to tam. A ještě jsem hodičky zjistil velice zajímavou věc. A víte jakou? Normálně, že polovina z vás nemá tady odběr, prostě povědět diváku vůbec nedává odběry. Takže okamžitě to naprav a zanech semka odběr. Jinak tvoje kočka a zvířatka tě nebudou mít rádi, takže prostě udělejte to a dejte semka odběr, ať vám neunikne žádné videjko. Jinak se já prostě urazím a nebudu dělat videjka. Takže odběr, odběr rychlej, ten kdo nemá. No a samozřejmě my se teda půjdeme podívat na naší první modrou planetku. Jo, co je uvnitř tyhle ty studené kouly a co je tady napsaný? Je tady napsaný, že jsem připraven na smrtící challenge, no to určitě, já vůbec na to nechci být jako připravený. A máme tady dvě diamantové truhly, tady jednu s vojákem a jednu se sušenkou. Ta se sušenkou obsahuje jídlo, ale tady ta s vojákem neobsahuje vůbec nic. Tady... což je docela troll, že jo, prostě semka někdo zapomněl dát zbraň, tak to asi vůbec nevadí, protože já teda nějakou zbraň vezmu, správně by tam měla být, ale voda někam zmizela, ach jo, ty mody mi opravdu dělají občas zle, tak vezmeme tady nějakou zbraň, úplně rychle třeba laser, tak rychle vezmu tady třeba tohle, to úplně jedno, tak abych se mohl aspoň bránit, to je velice důležitý. A pojďme se podívat, co tady máme za challenge, sakr, tyhle ty studivé kojičky mi tady zpomalují. Můžete vidět, že tady teď budeme mít nějaký ice cream parkour, ale jenže tento náš zmrzlinář, ten nám tady zmrazil drahu a po každý, když se tady něčeho dotknu, tak se prostě zmrazím a budu velice pomalu se hýbat. A dole jsou jety, které nás tady dokonce chtějí sežrat, ale já je takhle tady zastřelím, protože opravdu se s nima takhle nechci kamarádit. No tady normálně mě chce skrmit svým jetým, ale to se nestane, protože my jsme moc dobří v Minecraftu. Tak a co pak tady ty... Je, jen se podívejte, on se sám o sebe tady zabije o ten mrazivý kojik. Takže oni jsou docela jako takhle blbí, protože oni se vlastně nachytali na své vlastní pasti. Pojďte taky hezky na kouliček, můžete vidět, že ty mrazivé kouličky je začínají zabíjet a naštěstí já jsem se zachránil, jinak bych byl už dávno mrtvý, kdybych tam měl ten jetpack. Ale musím šetřit, protože tam mám pouze 30% paliva a pak to samozřejmě ještě na něco potřebuju použít. Jo, ty jety, co tady mě chceš zabít, ty chceš normálně se prát, tak po... Ježiši Maria, tak ty seš a... Ty seš jinak silnej, jo, jen se na to podívejte, ale tady ten se teda nám pěkně zasek. A můžeme vidět, jak on tady prostě umrzne o vlastní pást a myslím, že ten mrazivý kojíček to tady zabije. Za nějakou chvilku určitě ano, ale já mu to trošičku tady urychlím, tady nemusíme zbytečně. Ne, a zase jsem si zmrazil teď díky tomu, koukejte, jak jsem pomalý, já se vůbec nemůžu hýbat. Takhle normálně sprintu, teď si normálně mačkám control, prostě ctrl, ať běžím rychle a prostě běžet rychle nemůžu, protože hlavně ať nenarážím doť. Ne, a zase jsem se zpomalil, bože, to je hrozný, to je dobrý. Dobře, my jsme to... Cože, někdo mě tady bouchnul, někdo neviditelný, co to je? Dej like, pokud chceš právě teď zmrzlinu, jo? Chce někdo z vás zmrzlinu přímo teď, tak tady dejte like, jestli to tak je. A máme tady nebezpečí tam za těma dveřma, a za těma dveřma musí být nějaký... Ježíši Maria, zmrzlinář! Tak ty seš ale to nebezpečí... Bože, kdo mě tady mlátí, někdo neviditelný, já teda nechci umírat. To není fér toto. Počkat, a on tady zničil dveře a já teda vrátím zpátky, ať se můžeme aspoň za těma dveřma schovat. A co tady vůbec je? Oh, bože, teď je tam normálně celá armáda malých zmrzlinářů, jen se na to podívejte. Oni tady mají celou armii a ještě yeti a tam je zmrzlinář boss, musíme je okamžitě lodičky zabít a pojďme s nima trošičku tak rozvázat za tu válku, jenže jich je strašně hodně a oni jsou strašně silní a pravděpodobně pokud bychom nemohli takhle tady lítat, tak už dávno jsme mrtví.
Ale mám takový pocit, když zabijeme toho hlavního bose, tak všechny ostatní se zleknou a utečou. Tak pojďme tady především útočit na toho bose. Bože, ještě tady taková mrazivá studená voda, to se mi vůbec nelíbí. Necháme vlastně tyhle ty prcky žobejt a pojďme se teda zaměřit na toho hlavního. Hele, já jsem zabil vašího bose, takže teď jste bez něj vůbec nic. Jo, vůbec nedokážete nic bez svého bose. A to znamená, že jsme splnili tuhle tu planetu a pojďme odsaď vypadnout co nejdřív, co nejrychleji, ať tady vůbec nejsme. Tak, a pojďme rovnou se vrhnout tady na další planetu a podíváme se, co je tady uvnitř. Máme tady takovýho zlatýho Sonika. Myslím, že tam taky bude něco zajímavého, ale každopádně Sonicy mám rád a když jsem byl malý, tak jsem se na to jako furt díval, takže určitě pojďme se podívat, co je tady uvnitř. A máme tady, o bože, tady jsou pasti, ne, to se mi nelíbí, to mě teda nechcete, sakra, koukejte, ne, proč jsem to udělal, bože, teď mě to normálně zabíjí, to je, co to je, když jsme tam měli mrazivé kojíky, tak teď tyhle jsou nějaké zabijacké, ještě ten laser, bože, já to musím takhle rychle proskočit a někdo se tady dívá přes kameru na mě. Tak vy jste ale blázni. Máme tady šípku doleva doprava, tak jedna z toho budeš, tam jsou kojíky, takže vypadá, že vlevo to je špatná cesta. Vpravo bude správná cesta, ha, pojď. Cože, a tady jsou sekuritáci? Tak jsem já vás jinak prostě vypustil, kde je ten další? Umři. Bože, tak to byly opravdu špatné dveře, já jsem se tak trošku spletl, takže tyhle byly správné dveře, nakonec byly prostě otevřená a prostě jsou správné, ok, pojďme to tady hezky tady proskákat a šipka ukazuje, že musíme jít tam, tak šipečko děkuju a pojďme tady nahoru, vypadá, že tady někde bude ohnilej Sonic a bože, my jsme tady v nějakým pekle, bože, tady to je teda strašidelný, je to krev nebo je to lava, co to je, prostě já vůbec netuším a počkat. Tento Sonic na nás neútočí a má strašně drahý auto. Soniku, jak se na to vydělal, ty jsi nějaký boháč? Tak ty jsi ale šéfík. Pojďme se ho zeptat, jak on vydělal tolik peněz, ty jsi tak strašně bohatý, co? Ach, sakra kluku, co ta zbraň v ruce má znamenat? Chceš bitku, jo? Hahaha, no to se ti nepovede, protože jsem na tebe až moc silný a bohatý, ale mám pro tebe lepší nabídku, chceš ji slyšet? Ha, co mám mu odpovědět? No kamaráde, já tě prostě znám, tak když on se nechce prát, tak posloucháme, posloucháme. Já tě normálně koupím, hochu, vezmi moje peníze tady vedle v truhle a odejdi odsud. Myslím, že takhle nabídka je moc fér, jako. A teď vzkaz pro diváky, ano, přesně pro diváky, co čučej na tohle video teď. Dejte mu tady okamžitě odběr a lajka, nebo jestli to neuděláte, tak já vás prostě zničím, protože chci podpořit jeho kanál. Tak šup šup, udělejte to. Tak, koničky, mohli jste ho slyšet, on chce, abyste podpořili můj kanál a zanechali semka subscriba a lajka a on taky řekl, že má všechny svoje úspory a bohatství v těchto truhlách, což měl pravdu a opravdu nám daruje tak strašně dobré a vymakané věci. Dobře, Soniku, ty nejsi zlej, ty tady nevidím žádný důvod, proč bych tě zabil. Pojďme, Oničky, tady zkoumat další planetu, ale bohatý Sonic nás opravdu překvapil. Ale on je vlastně hodnej. Prostě tím, že chtěl podpořit můj kanál, tak myslím, že to udělá úplně to samý, že prostě ho poslechnete a dáte mi teda odběra a toho lajka, že jo, protože přece Sonic je hodný, jenom chtěl mě podpořit, nic víc. A teď tady budeme mít se jednou krásnou holčinku, co je právě v kalhotkách a ve spodním prádle. Myslím, že to je něco, co úplně pro malé kluky a holky nebude. Já ani nevím, jestli se tam vůbec mám dívat, protože, hele, to nemusí být úplně pro nás, víte, a když ona je taková, tak já nevím, jestli tam vůbec se můžeme podívat. Napište mi do komentářů, můžeme nebo ne, ale no, já se tam vlastně chci podívat, takže když tak já nevím, zavřete oči a nekoukejte, třeba tam bude něco zprostýho. Aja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 j
vypadá, že ona tady má pro nás nějaký quest. Pojďme se jí zeptat. O, ahojky, zahraješ se se mnou, když ano, tak dám ti pusu. No, jelikož ona je moc milá, tak pusa by se hodila. Ok, pojďme teda na to a jo. Tak teda mám tady nějak randomně vylosovat nějaký úkol a uvidíme co, nám teda tady určitě padne a bum. Tak, vylosoval jsem peníze, takže to jsou žlutý dveře. Polož všechny prachy semka, protože si je prohrál. Cože? Cože, holko, my jsme...
Co? Bože ne, zrovna Sonic mi dal peníze a hnedka je prohraju. Bože, ta holka mi teda dala opravdu těžké úkoly, ještě že jsem neprohrál tu zbraň a jetpack. Pojďme tady vytočit další challenge. Točím. Je, trefil jsem souseda, to znamená, že zelený dveřát to bude něco s... Ahoj sousede. Hej sousede, ty jsi ale zle, mě chceš zabít, ty jsi zabiják, já tě zabiju. Zhořel prostě, jak na panovi kuřátko. Tak. A ještě jeden, buď tady ten, anebo jaký se mi teď konstatuje. O, a vylosoval jsem to. Bože, já jsem vylosoval ten zuzovej zadeček, že jo, tam bude něco zajímavého. A ty dveře jsou už rovnou otevřené, co? Cože? Co tady budu, počkej, postel a holka? What? Co tam budu muset pro boha dělat? Já lidi, vypadá, že jsem tu challenge prohrál, protože vůbec nechápu, co se v té challenge musí dělat. Bo tak tady prostě stojí holka, já fakt nevím, co s tím mám dělat. Někdo ví, co se tady musí dělat. Hej, normálně holku, prostě holku Sonic, já to vzdávám. Fakt jako, já netuším, prostě, já nevím, jak, co se tady musí dělat. Prostě netuším, jak se dělá tady ta challenge. Tak napište třeba do komentářů, jak se musí splnit ta růžová challenge. Já teda jsem tu nevěděl, třeba jsem prostě hloupý nebo něco tak. Ale určitě nějak se to musí splnit. A jo, takže to by bylo všechno, určitě čekujte sponzora G2A, tam jsou nejlevnější hry. Taky občas si můžete podívat na můj shopík, tam je to nějaký Minecraft hračky a víceméně můj merch, který chci taky doplnit aspoň jednou za půlenské rok, když už. No vlastně mějte se krásně, skládejte basně a prostě buďte basník a tak podobně. Mějte se krásně, čau čau.